Tak, zdravím vás u dalšího videa. Promiňte, že tady je taková deska, to bude bez hudby, ale za mnou tady je televize a táta si pouštěl tady písničky od Očko Star. Tak tady teďka zrovna kroužil. Určitě to znáte, jestli to znáte, tak napište to do komentáře a jdeme na to. Jdeme si pustit Tondovi videa. Určitě budete odběr. Prostě dejte mu odběr, je prostě dobrý. A jdeme na to. Tonda prostě se jde to nainstalovat Mobizen, tak prostě si vezme tablet, dá to tam, čítali takhle. Já tady tu animaci znám, nejsmutnější animace s hroznou kamelou. To nejdřív nemohl přečíst, protože jsem si myslel, že to je nějaký horizont. Kdyby si ten komentář neviděl, tak proč ho vidíš u mě, Tondo, aby si věděl. A aby se ti to líbilo, tak ti dám tady ještě like. Já ti ještě dám odběr. Tu už máš 4 odběratele, moc gratuluju. Udělej nějaký speciál za 4 odběratele. Je to... Ještě ti dám tady. Ty vole. Ale taky lidi, kterým za pár... Já si teďka vzpomněl, že natáčím video na YouTube. Jestli se teď jsou dobu. Já jsem taková. Ach jo. Dobrý den, šéfová. Dobrý den. Dobrý den, šéfová. Já vím, jak hrozně píšu na klávesnici.
sázím. Pevně sedí, pan Jan Hus. Tak je za ním. Dobrý den, pane Huse. Já mám po vás otázku. Proč jste tady pákoval? Je to tady. Dobrý den, pane Huse. Co to je za komentář? Ach jo. Já mám po vás otázku. Proč jste tady pákoval? Je to tady jenom po nás. Co ty už vás 20 dělá zvládnutí? Wow. Koukni se tohle video, má 121 zhlédnutí. Vidíš tady to? Kdyby každý dali like, tak bys mít kolik, tak 20.